Rockový klub Ochají je legendou mezi rockery. Scénou tohoto klubu prošlo už několik kapel. Dnes však nejdeme do klubu na koncert, ale za Vildou Čokem, který zde relaxuje u klečníkového stolu s přáteli. Vilém Čok, basový kytarista, zpěvák, bavič, herec, punkáč a rocker v jedné osobě. Jeho první kapela z mládí nesla jméno Zikurat. Ovšem ty nejzásadnější skupiny jsou zajisté Pražský výběr, Stromboli a Nová růže. V Pražském výběru koncertoval po boku Kocába, Hrubeše, Krišpína a Michala Pavlíčka. Ve Stromboli působil jako hostující zpěvák a je autorem textu nejkultovnější písně Stromboli – O hory, o hory. V roce 1988 vzniká hvězdnými jmény nabitá Nová růže. Kromě Vildy Čoka je to Petr Roškaňuk, Franta Hénik a Ota Balaš. Skupina vydala v roce 1990 a 1991 dvě na tehdejší dobu více než nadprůměrná alba, označená krátce Nová růže a Nová růže 91. A jaká je současnost? Vilda účinkuje v muzikálech, zahrál si epizodní roli zpěváka v seriálu Sanitka a opět snad byla obnovena hvězdná skupina Nová růže. Nesmíme zapomenout na současnou Vildovu skupinu Bypass. Vildo, jak to vypadá se skupinou Nová růže? Můžeme čekat nějaké nové koncerty? To můžete, protože my jsme s Novou růží začali hrát. První koncerty byly už v prosinci 2014 a letos jsme zahráli několik dalších zkusných koncertů, které dopadly výborně, takže si myslím, že další koncerty budou pokračovat. Od posledního koncertu Pražského výběru uplynula už nějaká doba. Prozrať nám, jaký vidíš rozdíl mezi Pražským výběrem 80. let a Pražským výběrem 21. století? Asi takhle, vážení přátelé. Rozdíl je v tom, že už máme bílý fousy a hudba je pořád mladá. Takže rozdíl v hudbě, žádný rozdíl není. Je pouze rozdíl v našich skránkách, kterých chatrněj, až se z nich starou chatrče. A jak dopadl Kulečník? Vyhrál jsi? No tak vyhrál jsem omylem 1-0, ale jinak každou hru, každou sadu vyhraje můj velký dlouholetý kamarád Standa Bittner, který mu tady ten klub patří a já sem chodím relaxovat, takže jako nemůžu říct, že vyhrávám já, když samozřejmě jako vyhrávám, jo, ale ten ne, jako vyhrává on a jako to se nedá nic dělat. On tu není na český, je. Pro dětskou televizi Media TV, Tadeáš Říha.